Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dnešního pravidelného pátečního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a vítám samozřejmě ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, halo, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme. Tak, výborně, slyšíme se perfektně, takže dneska snad nebudeme mít žádné technické potíže. Tak, já jenom sdělím, že tak, jak jste zvyklí z pátečních vysílání, tak i dnes je pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958. Na tento studiový telefon můžete po celou dobu pořadu posílat samozřejmě vaše SMS zprávy. No a od 20. hodiny a 15. minuty můžete na tento telefon studiový i volat. Tak, jak jsem říkal, jak jste zvyklí. Dnešní den je velice zvláštní. Velice zvláštní v tom, že dnes proběhl soud s pány Skálou, Vladimírem Kapalem a panem historikem Jurajem Václavíkem. Jak jste si určitě v médiích mohli přečíst, tak padly i tresty, seznam nebo zloznam píše, že padly osmiměsíční podmínky za popírání genocidy. Zloznam dál píše, že Skála a spol. Podle nepravomocného rozsudku spochybňovali a relativizovali takzvaný katyňský masakr. Já osobně, a teď mluvím skutečně jenom sám za sebe, nikomu svůj názor nevnucuji, tak já osobně nevidím v tom vysílání, nebo neregistroval jsem tam spochybňování katyňského masakru. Dle mého názoru, protože jsem ten pořad slyšel třikrát, tak se o tom katyňském masakru ti tři bavili, diskutovali ho a rozebírali ho, ale skutečně jsem nezaregistroval, že by tam bylo spochybňováno, že by ten katyňský masakr se stal nebo nestal. Nevím, jak to tady ten pan Marek Bádal z ČTK vysloveně myslel, ale podle toho, jak to napsal, tak já s tím nemohu osobně souhlasit. Zajímavá je věta, kterou použil zloznam, a to vyjádření soudce Tomáše Hübnera s odkazem na, a nyní opět cituji, ohánění se svobodou projevu ze strany obhajoby, kde pan soudce prohlásil, ani ta činnost obžalovaných, ani jejich obhajoba není v oblasti popírání válečných zločinů nic nového. Na mě tato věta působí tak, jako kdyby pan soudce Hübner, protože tam má přehlasované U, což se v němčině čte jako U, tak na mě působí tak, jako kdyby chtěl říci, že popírali tito tři dotyční
válečné zločiny již v minulosti. Nejsem si toho vědom. Mně tahleta situace zasáhla ze dvou důvodů. Za prvé, že jsem se stal členem rodiny Svobodného rádia. Nějaký ten pátek zde již vysílám a skutečně se mi nelíbí, když zde v republice máme ústavně dané právo na svobodu myšlení a svobodu projevu, takže veřejně od dnešního dne již v podstatě nelze rozebírat, argumentovat nebo diskutovat o věcech minulých, o věcech historických, o věcech politických tak, aniž bychom se nevystavovali nějaké hrozbě, obžaloby a případného trestu. Je to velice smutné, protože na jedné straně se zde režim politický, liberálně demokratický, ohání právě demokracií. Na straně druhé hledá ale různé způsoby, jak tu demokracii ohnout, jak ji přeměnit a jak si ji přizpůsobit, usurpovat jen podle svých vlastních představ. My čekáme do poloviny tohoto roku na nové zákony, nebo minimálně jeden nový zákon, který má zavést drastickou cenzuru. Tento případ je dle mého názoru z dnešního dne takovým předvojem toho, co čeká spoustu lidí v druhé polovině tohoto roku. A mě to děsí. Mě to děsí, protože když byl socialismus, tedy režim před rokem 89, tak lidé taktéž nemohli úplně tak veřejně projevovat své názory politické. Já to nemohu srovnat s dnešním dnem nebo s dnešní dobou, protože jsem v té době byl malé dítě. Ale vím, že jako dítě jsem slýchával lidi, různé lidi, jak se baví na politická témata, kritizují tehdejší režim. A nikomu z nich se nic takového nestalo. Ta dnešní doba mi přijde opravdu velice zvláštní. A v podstatě se děje to, před čím jsme dlouhodobě varovali, čemu jsme chtěli zabránit. Ale bohužel, díky tomu, že lidé, ne všichni, ale velké množství lidí, kteří se vyjadřují do veřejného prostoru a je jedno, jestli formou komentářů pod příspěvky na eGESu nebo zprávami na Facebooku, komentáři, čímkoliv, tak v podstatě, že tito lidé, kteří stojí na té takzvané správné straně, tak mají opět politickou oporu nebo oporu v politickém režimu. A to by samozřejmě být nemělo.
protože v 89. roce lidé bojovali a mysleli si, že bude existovat něco jako pluralita názorů, kde když já řeknu svůj názor, tak oponent mi ho argumenty buď to vyvrátí, anebo mi dá za pravdu. Dnes se to dělá tak, že se nepohodlný názor jednoduše trestá. Jirko, jak to vidíš ty s budoucností médií a vůbec s vyjadřováním se do veřejného prostoru? Takhle, budoucnost médií je velice špatná. Když bych měl zhodnotit, tak minulý, myšleno teda komunistický režim, i když můžeme se o tom bavit, do jaký míry byl až tak jako extremisticky komunistický anebo spíš socialisticky laděnej. Ale to je jedno, to je jakoby na další téma, do kterého nechci zabředávat. Nicméně panovala velká cenzura, bylo to špatně, byly potírány názory, nesmělo se ledas co říkat, nesmělo se ledas co psát, ba dokonce zpívat. A když bych to srovnal s dnešním stavem režimu nebo systému, to je úplně jedno, tak už se mi zdá, že ty hrany už jsou natolik ohoblovaný, že už v podstatě se dost jakoby podobá tomu režimu, který jako odmítala, protože třeba v Číně, když bych to teda vzal tak nějak trošku ze široka, tak předtím, než se vytiskne knížka a než je přidělen ten kód, ten knižní, tak projde určitou, řekněme, fází schvalování. Jo? Je tam prostě někdo, kdo si to třeba přečte náhodně. Jo? Neříkám, že každou knížku čtou, ale může se stát, některou knížku si přečtou, pak zjistí, že se nehodí a v podstatě neschválí do tisku. Jo? To je jakoby běžnej takový exces právě jakoby komunistů. Jo? A v našem režimu se stane to, že vy si tu knížku vytisknete, vy ji začnete prodávat a druhý den ji stáhnou z prodeje, knížky zlikvidují a vás zavřou. Tak jaký je mezi tím rozdíl? Mm-hmm. Jo, fakticky žádnej. Neříkám, že všechny knížky teda jsou nějaký top názorový kvality, nebo podle jakýho klíče se vybírá, která knížka teda smí být a která nesmí být. Jo, ale jako chci tím naznačit to, že některé ty události a ta cenzura v podstatě se jakoby přibližuje k těm komunistickým zaběhlým systémům. Jo, takže někdo tady napadá Čínu pro něco, jo, že je prostě příliš, já nevím, komunistická, příliš cenzuruje a tak dále, ale na druhou stranu v podstatě se to u nás dělá ex post, to znamená po tom, co něco spácháte. Jo, v Číně vás do televize ani nepustí a tady vás do televize pustí, ale hned vás vypnou a zavřou. Jo, to znamená ten výsledek, ten efekt je naprosto stejný. Jediný, který, co je jako asi rozdíl, tak možná v tom postupu, jo? Že ještě vám nevidí úplně do hlavy, ještě vás nemají až tak otevřeně, jakoby otevřený jako knížku, jo? Aby věděli, že vás do té televize pustit smí anebo nesmí. Jo? Nicméně, co se bavíme teda o médiích, tak vidíme, že tam už ta cenzura vládne delší dobu. Jo, nepohodlní lidé prostě prostor v televizi nedostanou prostor se bránit, jo, což je v podstatě základ, jo, veškerých informací, jo, o tom, jak by mediální prostor měl fungovat, jo, nikdo se nikoho na nic neptá, novinář jako nejvyšší kasta prostě něco napíše, zveřejní a neposkytne žádný prostor proti straně k tomu, aby se vyjádřili.
Jo, aby třeba něco spochybnili, aby o něčem se bavili, nebo aby do toho příběhu, který ten novinář se píše, se někdo vyjádřil. Oni prostě vytrhnou jenom nějaký vyřčený slova z kontextu, ty tam jako zapracují do článku a berou to tak, že té protistraně dali možnost se vyjádřit. Ale takhle to opravdu není přece. Jo, každý by si měl uvědomit, co je špatně a pak se podívat třeba na ten výsledný efekt, jestli to není jedna a ta samá mince, akorát třeba z druhé strany. Jo, ale mince je to pořád stejná. Já jsem tu debatu neslyšel, nebo aspoň ne celou teda, ale tady prostě se bavili na nějaké téma, to je úplně jedno, jestli mě zajímá, nezajímá, to není asi úplně důležitý. Nicméně je to nějaký jakoby fakt a tím, že se o něm bavili, tak ho nezmění. Jo, my se můžeme bavit o tom, jestli, já nevím, lítají ufoni v Americe, jestli jsme ve vesmíru sami, nebo jestli jsme vůbec ve vesmíru, nebo jestli, já nevím, jo, prostě můžeme se bavit na spoustu témat, jo, ale ten posluchač si pak sám vybere. A nelze to, že někdo vyřkne nějaký slova a jiný je ohodnotí, jestli byly takhle míněný nebo nebyly takhle míněný a tak dále, tak to ví přece jenom autor. Když já řeknu, ano, venku je krásně, tak je to můj subjektivní pohled, protože člověk, který bude vedle mě, tak řekne, no to je ale odporný počasí. Jo? Jo, protože ten si to vykládá po svým. Jo? Všechno má svůj úhel pohledu. Jo? Mm-hmm. Takže když někdo řekne ano, je krásně, tak druhý řekne, no mohlo by být líp. Třetí řekne, no já bych jako ještě jako přidal trochu teplo, jo, a tak dále. Takže to si myslím, že jsou čistě subjektivní věci. Jo? A jestli oni tam se debatovali o tom, jestli to bylo tak provedený nebo onak, jestli tam sedí počty nebo nesedí počty, to já nevím. Jo? Nedokážu jako úplně zhodnotit. Jo? Ale myslím si, že to není zas až takovej delikt, jo? Který by mohl něco ovlivnit. Jo? Nevěřím tomu, že tu historii to změní, ač se o tom budou bavit, jak se to bude bavit, jo? Tak prostě tu historii nezmění. Jo? Ty důsledky toho, jo, vraždění těch polských důstojníků a tak dále. Jestli, jo, to prostě si myslím, že tato téma třeba pro mě je nadbytečná. Já bych se na takovýhle téma třeba osobně bavit nějak asi ani nechtěl, protože to není úplně středem mýho zájmu, jo, což takhle by měl k tomu přistupovat v podstatě každý, kdo to chce nebo nechce slyšet, jo, buď to chci poslouchat, nebo to nechci poslouchat, je to naprosto jednoduchý. No, já uvedu jeden příklad teďkon. Několik let, sice nepravidelně, ale zúčastňuji se vždy na výročí bombardování Jugoslávie, těch setkání před srbskou ambasádou. A tam zaznívá v projevech kritika směrem k NATO, směrem k Madeleine Albrightové, která tedy nedávno, relativně nedávno zemřela a podobně. Česká televize natočila dokument, už je to spoustu let dozadu, který začíná v podstatě tím, že je v něm řečeno, že jenom pár dnů poté, co Česká republika vstoupila do NATO, tak začalo bombardování Jugoslávie bez mandátu OSN, nebo bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, ať jsem přesnější. A i v tomto dokumentu zaznělo,
že například NATO používalo kazetové bomby na civilisty. Já se obávám, že díky tomuto precedencu z dnešního dne, tomuto rozsudku, že diskuze na téma z dob v podstatě porevolučních, nedávno minulých, tak pokud já, jakožto moderátor studia Berlín Svobodného rádia, bych si pozval hosta, se kterým bych ty události toho bombardování Jugoslávie probíral, takže dopadnu stejně, skončím před soudem, jako tam skončil Vladimír Kapal, jako tam skončil Josef Skála a další. Dnes jsme v době, nebo žijeme v době, kdy my už nevíme, co je trestné a co trestné není. Za minulého režimu to bylo tak, že člověk věděl, co smí říkat a co nesmí říkat. Tam to mělo jasně dané mantinely. V dnešní době v té rádoby demokracii, liberální, říkám liberální, protože skutečná demokracie zde není, dle mého názoru, tak my tyhle mantinely neznáme. My nevíme, kde jsou ty hranice toho, co člověk říct smí a toho, co člověk říct nesmí, co je povoleno a co je zakázáno. Já chci prohlásit jednoznačně, že já stojím za Svobodným rádiem, že tento rozsudek považuji, ne tento rozsudek, ale já nesouhlasím a já protestuji proti nejenom tomu rozsudku, ale protestuji proti celému procesu. Já se domnívám, že tento proces byl jen a pouze politický. A jedním z důvodů, proč se tomu domnívám, tak je výrok soudce Hübnera, který alespoň podle článku ze Zloznamu, tak prohlásil, že soud masakr v Katyni pokládá za naprosto jasně prokázanou historickou skutečnost. Tomuto dokazování se soud bránil a Katyni nebyla předmětem dokazování. Dobře, když nebyla tedy Katyň předmětem dokazování, tak co tedy bylo předmětem dokazování? To už Zloznam nepíše, já jsem neviděl žádný záznam, neslyšel. Možná, že se to dozvím, možná, že o tom bude mluvit Vladimír, možná, že o tom bude mluvit Sonja Zikmundová. Ale on tam dodal, že podle něj při výrocích obžalovaných o žádnou diskuzi nešlo, ale šlo o jasnou propagandistickou exhibici za hranicí zákona. Nikde ve světě by si to nikdo nedovolil. Jednalo by se o zločiny Němců, osvětím holokaust. To k tomu dodal soudce. Pokud je mi známo, tak pokud někdo popírá holokaust a já patřím mezi lidi, kteří v žádném případě holokaust nepopírají, tam je to u mě naprosto jasné, prostě fašisti, Němci holokaust provedli, to je u mě naprosto bez diskuze, bylo to hrozné zvěrstvo. Ale pokud někdo popírá holokaust,
popírá ten akt, tu skutečnost, že se to stalo, dobře. Je to trestné, má to mantinely, je to dané. Ale pro Boha, bavíme-li se zde, spekulujeme-li nad tím, jestli ten provedl to a či ten ono. A tato diskuze, nebo takováto diskuze je zakázána. Tak pro mě z toho vyplývá jen jeden jediný závěr, že veškeré takovéto procesy, které nás do budoucna ještě zcela jistě čekají, tak budou jen a pouze politického charakteru. Jak jsem říkal, tak určitě se k tomu bude vyjadřovat i Vladimír. Určitě se k tomu bude vyjadřovat, vyjádří i další. Jirko, nevím, četl jsi tu diskuzi pod tím článkem? Tak to jsem to štěstí neměl, nebo možná tu smůlu, ale co chci říct, já samozřejmě odmítám tenhle ten zahájený hon na čarodejnice, protože tohle nic jiného není. Jo, ono už v menším množství to tady probíhá delší dobu. Jo, že prostě názoroví oponenti tak jsou nějakým způsobem ušlapáni. Ale co si myslím, že je hlavní důvod toho, že tyhle ty odsoudili, tak myslím si, že to nebude ani ten problém té Katyně, že by něco rozporovali, spochybňovali a tak dále. Ale spíš je to nějaký získání prostředku nebo precedentu rozhodnutí, to je úplně jedno, k tomu, aby ta cenzura právě jakoby zavládla a mohla prostě tvrdě došlápnout, jo? Aby už to nebylo na uvážení nějakého doménového registrátora a já nevím, jo, prostě nějaký neziskovky, která by o tom rozhodovala. Ale tohle bude celoplošný pak zákaz všech těchto různých svobodných jo, médií nebo jo, těchto informačních prostředků. Jo. A my teda máme to štěstí, že se v podstatě nepohybujeme v nějaký minulosti. Jo. My neřešíme primárně minulost. Jo. My řešíme právě jako současnost a tak nějak budoucnost. Mm-hmm. Jo. Takže já si nemyslím, že z naší strany, že bychom dělali něco nezákonného nebo špatného nebo něco, co by eventuálně mohlo někomu vadit. Jo, jako z mýho úhlu pohledu prostě si myslím, že Svobodný rádio a stejně taky další rádia, která existují, tak v podstatě primárně to je jenom nějaký informační pořady. Jo, prostě kde nepřevažuje hudba a reklamy, ale prostě nějaký věcný témata, zajímavý témata, jo, odehrávají se často diskuze, jo, myslím si, že tenhle ten prostor je právě jako pro nás, jako pro alternativu. Mm-hmm. Přesně tak, jenomže ty alternativní názory se prostě nehodí. Já teďkom přečtu pár těch komentářů, co jsou pod tím článkem, protože já jsem v nich úplně v šoku. A já nebudu číst jména samozřejmě, ale přečtu jenom ty názory. Dokud tu každé desetileté děcko nebude vědět, že největším zlem 20. století byl komunismus, tak se tato společnost neuzdraví nikdy. Vážení a milí posluchači, komunismus, máte na někteří nebo mnozí z vás na něj mají svůj vlastní názor. Já jsem se v komunismu nebo v socialismu narodil. Já jsem se narodil v roce 1981.
pravda, nebylo to tak všechno hezké, teď myslím vizuálně, jako dnes. Bydleli jsme ve Vršovicích v Praze v oprejskaném baráku, všude samý dřevěný lešení, tak nějak nepůsobilo to zrovna dvakrát hezky. Ale jako děti, nebo jako dítě, mi nepřišlo, a to zejména potom v mateřské škole a tak dále, že by žil v nějaké tyranii. Já to nedokážu úplně posoudit asi tak jako vy. Komunismus v 50. letech byl určitě jiný než v letech 80. Ano, v 50. letech politické procesy a tak dále, určitě hrůzy. Nicméně já nemohu s tímto názorem souhlasit. Nemohu souhlasit s tím, že největším zlem 20. století byl komunismus. Pro mě osobně byl největším zlem 20. století totiž německý nacismus a fašismus. Protože právě při něm zemřelo ve velmi krátké době na statisíce lidí, občanů Československa. Právě v této době došlo o ukradení území, o ukradení pohraničí Československu Němci. Právě v této době byl protektorát, kdy tehdejší vláda protektorátní v podstatě plnila funkci Verwaltera, správce, nikoli v funkci politického vedení země. Za tohoto období se lidé, nepohodlní lidé i bez soudu stříleli, zavírali, odváželi do koncentračních táborů. Já jsem naprosto přesvědčen o tom, že tato doba, tedy doba německé okupace, byla ještě mnohem horší. Čímž samozřejmě nepopírám, že 40 let vlády jedné strany byla v pořádku. Samozřejmě byla to taky totalita, ale osobně jsem přesvědčen o tom, že doba války byla mnohem horší. A to už jenom z toho principu, že právě jak jsem zmínil, byla válka. Jirko, jaký názor máš na to ty, jestli na to chceš odpovídat? Nemusíš. No tak já na to samozřejmě odpovím. Já si mezi zlem nevybírám. Jo, buď to je to zlo, nebo je to dobro. Jo, neexistuje nic jiného. Jo, stejně jako prostě existují dvě pohlaví, tak existují i dvě varianty něčeho takového, jako je zlo a dobro. Jo, a to subjektivní posouzení, jestli jedno je větší zlo, menší zlo, to v podstatě mě nepřísluší. Jo, protože já jsem taky jiný ročník, já si maximálně komunismus můžu vybavit tak v letech školky, jo, a tím jsem tak nějak skončil. Takže já to jakoby neposoudím. Jo, já se můžu orientovat maximálně podle nějakých dostupných informací, jo, v hodinách dějepisu, případně historie a tak dále. Takže to, jo, prostě pro mě někdo, kdo napíše, že komunismus je největší zlo na světě, tak v podstatě nemá vůbec nic asi zažito a asi ani informačně načerpáno, protože opravdu existujou nebo existovaly prostě nějaký systémy, které byly naprosto šílený, naprosto barbarský a nepředstavitelný.
Jo? A já si opravdu nebudu vybírat, jestli to zlo je červený, oranžový nebo růžový. Jo? Prostě zlo je zlo. Tečka. Jo? A jo, a takhle by to mělo být. A ne, že pak soudce bude říkat, ano, vy jste se přiklonil k tomu horšímu zlu, nebo vy jste se přiklonil k tomu lepšímu zlu. Jo, jo, to Tak, je nesmysl, to je čistě subjektivní názor. ano. Ty přesně hovoříš o tom, v podstatě, na co já jsem tak opatrně natrefil, že my jsme zažili dvakrát po sobě totalitní režim nebo totalitní režimy a ten jeden je naprosto vypouštěn, jako kdyby nikdy nebyl. A to je něco, co mě opravdu vadí a co mě i osobně velice uráží, protože nejen já, ale i spousta dalších lidí má předky nebo příslušníky rodiny, někteří možná ještě žijí, kteří si prošli za německé okupace německými fašisty a nacisty, koncentračními tábory, opravdovým peklem. Jo, takže to je to, na co já chci poukázat, že tady je dovoleno, tak mi to připadá, hovořit o zvěrstvech poválečných, nikoliv o zvěrstvech i předválečných. Tak, tady je další komentář. Strašně rád bych se dožil doby, kdyby šel sedět natvrdo za to, že je komouš. Nácka by taky zavřeli. Ideologie jsou obě stejně vražedné, akorát ten bolševik má na svých rukou násobně víc krve. Komentuju. Tato paní se velice hluboce mýlí. Protože i na stránkách, oficiálních stránkách německého Bundestagu by se dozvěděla, že do druhé poloviny 70. let seděli v poválečném německém Bundestagu roztříštěni nebo roztříděni po různých partajích i bývalí členové a pohlaváři NSDAP. Takže to jenom pro vysvětlení. Tak a samozřejmě těch komentářů je tady velká spousta a to už si myslím, že je zbytečné se o tom bavit. Já jsem jenom chtěl, nebo na závěr k tomuto chci jenom říct, že dnes mít alternativní médium, vysílat pro lidi, vstupovat vůbec do veřejného prostoru, chce mít opravdu obrovskou kuráž a je to opravdu tanec na tenkým ledě. A já za sebe říkám, že já se nebojím, bát se nebudu a vysílat já osobně nepřestanu. Takže to je jenom k tomuhle, k tomu tématu, k tomu dnešnímu dění, to, co se dělo u soudu, jak probíhal a tak dále, jak říkám, k tomu se určitě budou vyjadřovat asi jak Sonja, tak Vladimír. A Jirko, jestli k tomu ještě něco chceš dodat? Tak já taky teda očekávám, že bude teda nějaký vyjádření, kde budou popisovat pocity vlastně z tohohle nějakého ordálu, jo, nebo inkvizičního soudu, jo, aby jako lidé taky věděli, jakým způsobem to probíhá. Já si myslím, že moc prostoru na obhajobu asi nedostali, jo. Protože v podstatě v tom článku nic obhajoby ani není. Jo, tam jsou jenom nějaký holý, jakýsi
citace, nějaký výkřiky nebo něco obdobného, ale není tam vůbec obhajoby nic, což je dost teda zvláštní, protože myslím si, že právo na obhajobu má každej a ten prostor by měl mít, jo, a nejenom u soudu, ale taky hlavně i v médiích, protože tady se bavíme o nepravomocném rozsudku, který může být samozřejmě taky zrušen, ale už jim to nikdo nikdy neodpáře, protože novináři to takhle napíšou, jo, lidi to takhle okumentujou, jo, že by nejradši samozřejmě popravili jako největší demokrati, že jo, tak by ty oškliví komunisty postříleli u zdi, jo, víš, jako v uvozovkách, jo, já se bavím teď trošku z nadsázku, jo, aby to nikdo nebral vážně, jo, já jako takhle neoznačuju, jo, ale prostě vidíš, že ty diskutující už najeli na tuhle tu vlnu. Jo, oni teď jakoby akorát se budou dohadovat, kdo má na rukou víc té krve. Jo, prostě a tak dále, ale to už jsou jenom takový podružný za mě jako detaily. Jo, a jsem opravdu zvědav, jakým způsobem to mohlo probíhat. Jo, zajímá mě to. Jo, dobře, jinak... promiň, Jirko, prý tam byl, aspoň to tak píšou, Raptor TV, tak tam ty z toho snad záznam mít budou, takže určitě, určitě ten záznam nějaký je. Jo, jinak já samozřejmě teda, abych se k tomu připojil, tak já se nebojím, protože za A myslím si, že nemám čeho, jo, protože nic jakoby špatného nebo nezákonného nebo minimálně nemorálního neděláme. A já ti rád budu hostovat jakoby dál. Tak to jsem moc rád, protože posluchači si na tebe za tu dlouhou, nebo dlouhou, no za tu dobu, co spolu vysíláme, tak už zvykli. A ohlasy... Tandemově. Ano, ohlasy jsou na to dobré, takže já jsem velice rád a myslím, že posluchači taktéž. Dobře. Jirko, ty jsi pro nás připravil na dnešek ještě jedno téma, tak já tě poprosím ho začít a já se k tobě připojím za chviličku, ano? Jo. Tak jo. Jo, super, já to vezmu jenom letem světem, aby jsme to stihli rovnou k věci. Teda před měsícem Evropa uvalila zákaz dovozu rafinované ruské ropy a zakázala nákup ruské ropy. Aby Evropská unie udržela globální dodávky a zároveň omezila příjmy Putina, umožňuje svým přepravcům, pojišťovnám a bankám pokračovat v usnadňování ruského vývozu do jiných zemí, kde se ropa prodává pod cenou stanovenou skupinou velkých ekonomik, takzvané G7. Většina zemí mimo Západ totiž nezavedla své vlastní sankce, což umožnilo obchodovat mimo dosah západních opatření. Vezměte si za příklad, psalo se to na Economist, lze to samozřejmě dohledat. Vezměte si společnost Bellatrix, kdysi neznámého obchodníka, který podle údajů o lodní dopravě nyní ovládá 7 tankerů, schopných přepravit 3 miliony barelů. Firma má daňové přiznání v Hongkongu, kde má bydliště a její vlastnictví bylo převedeno na jistého Bilala Alijeva, azerbajdžánského občana, 6 týdnů po začátku války. Bellatrix sama má blízký obchodní vztah s Coral Energy, obchodníkem se sídlem v Dubaji a vlastněným jiným azerbajdžánským podnikatelem. Myslíte si, že může Západ něco s tím dělat? Zatím ruská ropa a její produkty zůstávají ve vysoké poptávce. Dovoz čínských nezávislých v uvozovkách rafinerií minulý měsíc poskočil o 180%. Dodávky paliv do Fujairah, přístavu ve Spojených arabských emirátech, lámou rekordy díky rostoucímu ruskému vývozu. Myslíte si, že ruská ropa a její produkty zůstávají pouze v Asii?
Určitě ne. Část ruské ropy končí v Evropě, jakmile je rafinována. Aktivistická skupina Global Whiteness tvrdí, že západní energetické společnosti a obchodníci, jakými jsou Shell a Vitol, dodávají do oběhu ruskou ropu prostřednictvím Turecka. Tyto a mnoho jiných obchodů nejsou nezákonné. V důsledku faktického stavu poptávaného množství ropy v Evropě a stlačené ceny nikdy nedojde ke skutečnému omezení obchodu s ruskou ropou. Myslím si, že to samé se týká plynu, dřeva a dalších komodit, které si k nám cestičku vždycky takzvaně najdou. To je takový krátký příspěveček. Jak říkám, čerpal jsem z Economist a zase se nám trošku vytratí jedna teda ta konspirace, jo, že Rusko dál obchoduje s ropou a dokonce i na evropských trzích. Takže bohužel jo, její životnost týhletý konspirace byla krátká, protože Rusko v podstatě svůj obchod s ropou a ropnými produkty neomezilo, jenom takzvaně přemostilo. A všechny ty velké západní společnosti tak v podstatě tyhle ty produkty akorát překupují přes různý Azerbajdžánce se sídlem v Číně, případně v Dubaji a tak dále. A Shell, což je, řekněme, ta pravá západní značka, jo, ta Lastura, máme tady spoustu jejich pump, tak v podstatě odebírá ruskou ropu prostřednictvím Turecka. Jo. Tudíž jediný pozitivum, který to pro nás má, tak v podstatě nevypadly ty dodávky, jo, těch produktů, tudíž ta cena v podstatě by neměla nějak extrémně stoupat. Jo, protože pakliže by se Západ odřízl od těchto dodávek, což by eventuálně možná dokázali, ale myslím si, že to dělat chtít nebudou, tak by to zvedlo ceny, jo, prostě do astronomických výšin, jo, ale vzhledem k tomu, že prostě ten trh funguje dál, bez ohledu prostě na rusko-ukrajinskou válku nebo konflikt, tak nám to jakoby asi úplně taky nevadí. Tak já k tomu jen doplním, že toto se netýká jen ruské ropy, ale německý mainstreamový deník Focus Online minulý týden přinesl článek, ve kterém uvádí, že ruský plyn vesele proudí v nemalém množství stále do Evropské unie, a to zejména přes plynovod Turk Stream, a že v podstatě ani ten plyn nebo ten odběr plynu i přes sankce Evropské unie vlastně neustal. Jo, takže to jen okrajově. Jo, protože my jsme se o tom bavili, že jo, jo, bavili jsme se o té strašné konspiraci, že v podstatě se nejde odříznout od těchto zdrojů, protože by někde chyběly. Hmm. A jak vidíme, tak už to není úplně konspirace, ale je to holej fakt. Ano, je to přesně no. Tak, jak ty říkáš. Slíbil jsem našim posluchačům, že se podíváme taky na našeho premiéra, pana Fialu, a jeho neziskové organizace. Takže pojďme na toto téma. Toto téma je obzvláště výživné, řeknu-li to tak trošičku vtipem, vzhledem k situaci, kdy se právě rozhodují, nebo rozhoduje, možná už se rozhodnul, já nevím, jak to dopadlo. Ne, ještě rozhoduje, protože hlasovat se má dneska v 8 hodin večer, o té největší loupeži a krádeži na důchodcích. Má se rozhodnout o těch takzvaných, ta takzvaná důchodová reforma,
což v podstatě není žádná reforma, ale je to sprosté okradení důchodců, tak toto téma si myslím, že dneska docela je na místě. Pojďme se tedy podívat na pana Petra Fialu. Kdyby někdo chtěl se prokousávat těmi různými neziskovkami, ve kterých Petr Fiala figuruje a kterých je i on sám majitel, tak doporučuji server Hlídač státu, kde jsou tyto neziskovky vypsány. Tak samozřejmě, že od roku 2021 je Fiala premiérem vlády České republiky a když se podíváme, tak co se týče angažovanosti, tak firmy a organizace, které Fiala přímo nebo prostřednictvím jiných společností vlastnil nebo spoluvlastnil, tak zde je tedy přehled za posledních 5 let. Pojďme se podívat na Centrum pro studium demokracie a kultury. Zde má 105 smluv za celkem 50 milionů korun. No a když se podíváme na tuto neziskovku, tak z této neziskovky pan prof. PHDR Petr Fiala přímo či nepřímo podpořil politickou stranu ODS celkem 8 dary. A můžeme tady citovat rok 2019 78 tisíc, rok 2020 86 tisíc a v roce 2021 částkou 200 tisíc. Dále se angažoval ve 2 neziskových organizacích a tyto subjekty mají se státem od roku už 2016. Celkem 108 smluv v celkové výši 50 milionů korun, jak jsem říkal. Když se na to podíváme blíže, tak se jedná Centrum pro studium demokracie a kultury, 105 smluv, 50 milionů korun, kde je Petr Fiala člen správní rady a evropský, to je 2. neziskovka, informační projekt, kde jsou 3 smlouvy za 0 korun a zde je členem správní rady. Taktéž. No a když se podíváme na ty smlouvy, 105 jich nebudeme rozhodně zde probírat nebo jmenovat, protože to bychom tu byli ještě asi do zítra. Aha. Tak vážení, se nedozvíme už nic, protože včera to ještě fungovalo a nyní je těch 105 smluv nedostupných. Nastala chyba na serveru. Nicméně, já když jsem to studoval, tak jsem došel k jednomu velice překvapivému zjištění. Tato neziskovka měla s vládou premiéra Babiše, tak měla v podstatě, tam to bylo propojené, měli tam ty různé zakázky a tak dále. A já se ptám, jak je možné, že Andrej Babiš si tohoto nevšiml a na toto nereagoval. Jak je to možné? Jirko, co si o to myslíš ty? No, já si myslím, že v
podstatě tohleto nejsou neziskovky v pravém slova smyslu. Tohle všechno jsou prostě nějaký politický neziskovky, přes který prostě tady Péťa, ač třeba legálně, tak prostě pere peníze, jo, a cpeje do politické strany, což je naprostý skandál, protože to odporuje vůbec jako podstatě jako neziskový organizaci, která má pomáhat. Což ovšem v jeho případě pomoci, kdy v nějaký třeba neziskovce na pomoc barmským ženám, místo toho, aby jim dal věci, základní potřeby a tak dále, tak jim dá letáky, jak se mají emancipovat, nebo jo, jestli takhle jako funguje ta neziskovka, jo, stejně tak jako ostatní, jo, kdy v podstatě jsou takový paradoxní situace, kdy někdo chce pomáhat Africe tím stylem, že oni třeba nemají co jíst, jo, a oni jim tam přivezou tunu letáků, a jo, kde prostě tímhle lidem, který neumí ani číst a psát, tak v podstatě chtějí sdělovat nějaký informace o tom, jak by měli žít a jo, a prostě nějaký jako poučovat je, jo, což samozřejmě se absolutně tomu mine. A já si myslím, že to prostě to je jenom praní peněz, protože ve skutečnosti neziskovky, tak jak já si je představuju, kdy pomáhají dobrovolníci při živelných katastrofách, pomáhají seniorům, opuštěným dětem, jo, zvířátkům a tak dále. To jsou podle mě záslužné neziskovky. Tohle, to ostatní, to je prostě jenom ostuda všech neziskovek a prachsprostá zlodějna, kde se nasádlili prostě tyhle ty odporní politici, který v podstatě jenom cucaj peníze ze státního rozpočtu. A když ty peníze v tom státním rozpočtu nejsou, tak je začnou hledat, ale určitě ne u sebe. Sobě si přidají. Jo, ale u obyčejných a nejzranitelnějších občanů. Takže okradou důchodce, za chvíli okradou postižený, za chvíli okradou nezaměstnaný, lidi na rodičovský nebo případně mateřský, pardon, a tak dále. Jo? U těchto nejslabších skupin tyhle ty odporné pijavice, který si říkají vláda České republiky, tak tam oni začnou vysávat. Ano. Tak a protože máme ještě 2 minutky, tak teďko největší, jak se říká, pecka nakonec. Dvě navázané společnosti na osobu Petr Fiala dostali, a nyní dobře poslouchejte, 146 dotací v celkové hodnotě 96 602 234 korun. Centrum pro studium demokracie a kultury OPS dostala 142 dotací a Evropský informační projekt ZU dostal 4 dotace. 90 přes 96 milionů. Je to něco neuvěřitelného. A největším gólem je, že to, co zmínil Jirka, tak největší smlouvy v roce 2022 byly uzavřeny v oblastech knihy, časopisy, literatura, jejich nákup a prodej, to stálo 500 000, dary a dotace 451 1800 korun, tisk 165 tisíc, reklamní a marketingové služby 84 210 korun, no a kancelář 82 tisíc. Takže tady vidíte, jak pan Fiala, náš pan premiér,
který v podstatě chce ožebračit nyní a okrást české, moravské, slezské důchodce, tak jak sám přisátý na státní pokladnu v podstatě si tady jede přes politické neziskovky takovéto věci. Tak. To normálně, promiň, ještě jako nám určitě odeberu trošku z té pauzy, jo, ale vidíš, že prostě on si otevřel doslova trafiku, jo, on si tam prostě tiskne nějaký noviny, letáky a tím jako zachraňuje tu demokracii a k tomu on potřebuje 100 milionů. Jo, je to normální. Teď to přece není normální. Já myslím si, že většina našich posluchačů to bude hodnotit naprosto stejně. Doufám, že nám zavolají a zajímalo by mě, jestli třeba jakoby leták od premiéra České republiky, jo, která mají žít, jim jako pomůže, než kdyby jim dal nějaký peníze nebo ten důchod. Jo, jestli jsou schopní teda za pár letáků se vzdát jako svýho důchodu, jo, jestli je to nasytí, jestli jim to pomůže, jo, zaplatit všechny ty složenky a tohle, já věřím, že ne. Víš, kdo byli největšími smluvními odběrateli týhletý neziskovky? Já vám je vyjmenuju. Státní fond kultury České republiky, jeho Česká univerzita v Českých Budějovicích, Ústav pro studium totalitních režimů, Univerzita Palackého v Olomouci, Univerzita Karlova a Univerzita Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Tak, vážení a milí posluchači, to je pro dnešní první část ode mě a od Jirky Froňka vše. My si nyní dáme 15-minutovou přestávku a poté se samozřejmě vrátíme zpět do vysílání a budeme se moc těšit na vaše telefonáty, na vaše SMSky, na vaše dotazy a připomínky. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Jirko, samozřejmě i tobě a za 15 minut opět, no za 15, za 12, za 12 a. minut opět naslyšenou. Tak. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Vás opět zdravím u vysílání studia Berlín Svobodného rádia a zdravím i Jirku Froňka po trošku zkrácené přestávce. Jirko, dobrý večer ještě jednou. Vůbec nevadí, ahoj, dobrý večer. Tak, teď je samozřejmě prostor i pro vás, pro naše posluchače, na telefonní čísle 608 065 958. Tak chci se zeptat, nechci se zeptat na nic, vy se, vážení a milí posluchači, ptejte. Já přijdu asi rovnou k SMS-kám. Tak, první zpráva. Ten mladý člověk s ostřejším názorem na komunismus, který tady nikdy nebyl, tak neví, o čem mluví. Je to... protože tohle je dlouhá zpráva, tak já si ji nechám na za chvíli. Já přijmu telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Tak, já vás zdravím všechny, tady Martin Dukát, studio Kladno. Martine, zdravíme tě. Já výjimečně takhle volám. Děkuju moc. Já jsem se chtěl vyjádřit ještě k tomu prvnímu tématu, jenom takovou technickou, když tak to tam dej potom do popisu toho pořadu v programu, to téma, protože jste se opravdu velice pěkně k tomu vyjádřili. Oni se teda věci. Já bych jenom šel tak jenom ještě na dřeň, že v tom hřině u toho soudu se řešilo, že tam nedošlo k tomu pochopení nebo k záměrnému prostě nepochopení toho, že vlastně tam nešlo o to popírání toho nějakého válečného zločinu. Ten válečný zločin se stal. Tam šlo jenom o to v té debatě, kdo to udělal, jestli to teda udělali Němci, nebo jestli to udělali Rusové. A o nic jiného tam nešlo. Ale byla to debata, která vlastně de facto ani neříkala, že ta oficiální verze prostě je neplatná. Podobně jenom, že se teda objevily teda nějaké prostě indicie nebo důkazy, že by to mohlo být jinak.
A takhle to bylo myšleno. A samozřejmě, že v tom článku to tam vůbec není zmiňováno, je to zmiňováno, není to zmiňováno záměrně. Jo, takže prostě tohle je prostě ten hrozný faul, který prostě dělají ty novináři, a ještě o to horší jsou tady ty diskutéři, který vlastně, když tam Vladimír dostal tu podmínku s tím, že tam byla vlastně ta podmínka na 5 let, že to bude těžkých 5 let. Já můžu říct samozřejmě, že Svobodné rádio se odvolá, a samozřejmě i všichni ty aktéři, to je asi všeobecně známo. A možná, že to bude těžkých 5 let, ale ten plán, já nevím teda, jestli teďka je to teda zrovna pro všechny, tak já nevím, ej chuchu, když se plánuje, že vlastně de facto do důchodu by šel ten pán až v 74 letech, jo? Že prostě nebude mít tam na splacení hypotéky, jestli ho teda nevyhodí z práce a tyhle ty věci, jestli teda to je důvod k nějakému posmívání se druhýmu, jo. Každý by měl si zamyslet, jestli teda, jak on to zvládne ty roky. Ale já chápu, že tohle to je vlastně taková ta virtuální realita, že teďka bojujeme třeba za zájmy našich přátel, je to taková počítačová hra, tohle je nějaký soud s nikým, koho já nemám rád, nebo něco, tak mě to prostě naplní štěstím, že teda to vypadá jako s ním jako špatně, že to teda ty média pojali takovým způsobem, že prostě já mám z toho radost. A ještě bych chtěl jenom říct obecně, v diskuzích na Novinkách na jakékoliv téma, včetně tém technických, jenom je vidět, že 95% lidí, co se nám vyjadřuje, tak jsou to prostě hlupáci, a dokonce bych řekl i debilové, který prostě to berou povrchně. Novinky něco napíšou a oni řeknou, je, tak je to pravda. Oni nám to vysvětlili. A už si nehledají zdroje, už prostě nebádají nad tou věcí, jestli je to pravda. Nebo nepravda není. No, takže prostě je to vidět ten úpadek té české společnosti. A já bych samozřejmě chtěl poděkovat všem našim příznivcům, kteří tam prostě dneska toho soudu zúčastnili. Mně teda dneska utkla ta fotka té jedné takové naší mladší posluchačky, jak tam prostě s tím úděsem a to koukala na tu aroganci té moci, kdy prostě těm lidem bylo přislíbeno, že tam bude 200 míst pro ty podporovatele, nebo prostě pro tu veřejnost, a bylo tam v soudní síni 20 míst. Aha. Takže jaká je to solidnost? Tak buď to teda, když něco teda veřejně slíbím, tak to splním, anebo teda nic neslibuju. Mm-hmm. A takhle to prostě funguje se vším, jo. A je to prostě vidět, že bohužel za tuhletu situaci, a já se budu opakovat, můžou také lidi, kteří vlastně v těch předchozích parlamentních volbách hodili hlasy prostě 5 stranám. S tím, že prostě ten Volný to dá a prostě nějakým způsobem se to zvrátí. No, Volný to nedal a velká část těch hlasů, které padly nejenom jemu, ale třeba těm různým 5 stranám, tak prostě propadly 5 koalici. No a teď tady máme prostě to, tu dobu, jakou máme, to znamená nástup totality, nástup cenzury, ohrožení veškerých svobod, ohrožení, že prostě přijdete úplně o všechno, včetně prostě těch různých svobodných vysílačů, kde je ta ezoterika, tohleto, nebo těch parlamentních listů, na které teda také lidi nadávají, že nejsou zase tak svobodné, prostě hrozí, že tady nebude vůbec nic. Jo? Mm-hmm. A oni, lidé si myslí, no tak tam budeme na nějakém tom Telegramu a to nám vlastně bude stačit. No, ten vám taky můžou zrušit. Jako dneska není problém blokovat prostě letos. Mm-hmm. Jo. Takže takhle, no já teda děkuju za podporu takhle, no a samozřejmě děkuju ještě našim posluchačům za to, že prostě při nás takhle stojí, a nebojte, nějak to prostě vydržíme a budeme tady s vámi i nadále, takže věřím, že není nic tak úplně ztraceno. Jo. Mm-hmm. Takže děkuju moc a zdravím samozřejmě i Jirku a těším se na případný nějaký pořad, jo, jestli byste měli zájem. Určitě. Kdybychom se udělali. Tak jo. Díky, Martine, moc za vstup do dnešního vysílání. Pozdravuj od nás. Nebo ano, vyřídíme a určitě Vladimír vám všem podá v pondělí vyčerpávající informace a já si myslím dokonce, že možná nějaký ten záznam by teda mohl se tam objevit, aby jsme teda ukázali těm lidem teda, jak to teda ti mluvčí pravdy,
jak to teda myslí a jak, jaký jsou to profesionálové. Mm-hmm. To by bylo docela zajímavé. Tak jo, mějte se hezky, hezký večer tak všem a děkuji za prostor. Díky, Martine, pěkný večer. Také, naslyšenou. Naslyšenou. Tak a máme tady hned další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Karel Dvořák z Chebu. Mě nadzvedává ze židle vždycky to, jak se mluví o minulém režimu jako o komunismu. Hmm. To je největší vítězství těchto pravičáků, že ztotožnili minulý režim s komunismem. Komunismus je přece idea. Mm-hmm. Idea. Něco jako Boží království je idea. To je, jo, idea přece, žádná idea není zločinná, žádná idea není zlo. Mm-hmm. Zlo dělají lidi jenom. Ano. Kteří tu ideu prosazují. A komunismus neexistoval jako systém. A oni to berou a i komentátoři ze všech pomalu rádií mluví vždycky o komunismu a komunismus u nás neexistoval. Existoval socialismus. Ano. Reálný socialismus, ten existoval a kapitalismus nikoli. Já bych prosil i vás, vyvarujte se vůbec používat komunismus, jako že tady někdy existovalo něco takového. Mm-hmm. To, že si to uzákonili v parlamentu kdysi většinou pár hlasů tenkrát, že komunismus byl zločinný systém. Jak mohl být zločinný systém, když neexistoval komunismus. Existovala jenom komunisti. Ano. No, takže to mě vždycky vytáčí, tohle co děsně. Mm-hmm. A já bych vás prosil, abyste i vy nějak o tom takhle hovořili. Mm-hmm. Dobře. Že jako systém komunismus neexistoval, je to jenom idea. Mm-hmm. Dobře, tak jo, děkujeme moc za upřesnění. No, ono to není tak upřesnění, jako je to taková prosba, aby to ani komentátoři radši nepoužívali tohle. Víte, ona je to zažitá mantra, jo? A ono, no a to je právě to. To je právě to. To. Hmm. A vy na to nemáte naskakovat. To je nejlepší, co se povedlo, pravičákům po převratu. Mm-hmm. Jo? Dobře. Oni toto žili prostě komunismus s minulým režimem, což je nesmysl a blbost, ale ono se to ujalo. Dobře, tak jo, máme tady další spousty volajících, ale děkujeme vám moc za zavolání, poslouchejte děkujeme dál. A přeji hodně štěstí a úspěchů. Děkujeme, mějte pěkný večer, naslyšenou. Naslyšenou. Tak a já vezmu ještě teda jeden telefon, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Chytro, tady Tomáš z Vysočiny. Zdravím vás, Tomáši. Já zdravím všechny z posluchače ze Zvonu rádia a chci se velice moc omluvit všem důchodcům za své slova, které jsem řekl před minulým vysíláním, a to, že důchodci jsou hmyz, který patří, je potřeba vyhubit. Jako myslím, jsem to opravdu v žertu, takže jestli to špatně někdo pochopil, se to za to velice omlouvám. Aha. Protože při dnešním dnění v poslanecké sněmovně musím říct, že si těch důchodců velice vážím. Mm-hmm. A to s děním v té poslanecké sněmovně ze základu nesouhlasím, protože si myslím, že důchodci na tu valorizaci mají nejenom ze zákona nárok, ale i kvůli proběhlé inflaci. Přesně tak, když je to existenční otázka pro ně, že? A co se týče, jak jste říkali, socialismu, tak je pravda, že jsem se narodil trošku dřív, moc si toho teda nepamatuju, protože jsem se narodil v roce 1975, ale mám to z vyprávění táty i dědy, mimo teda jiný, můj praděda byl za první světové války legionář, takže jsem různě poslouchal vyprávění, jakým způsobem on, ne přímo od něj, ale přes mýho tátu, jak on se dostával, jakoby, jak vlastně tam bojoval v Rusku, když už ta
válka skončila, že ten návrat nebyl vůbec pro ty lidi vůbec jednoduchý, se vrátit zpátky do vlasti. Někdy prostě se říkalo, že vlastně ty lidi už byli padlí, ale přitom oni vlastně šli zpátky domů, ale nemohli se vrátit přes východ, ale šli teda přes západ, ale šli na východ, přes Sibir se vraceli domů. Mm-hmm. Což, co se dneska děje, tak asi si myslím, že asi nejsou moc spokojený v tom, co se tu děje. Mm-hmm. Pak ještě teda druhý děda, ten zase pro své názory, když byla měna, tak protože si trošičku pustil pusu, tak radši dobrovolně šel do ostravských dolů, aby ho ty komunisti nemohli zavřít, protože kdo byl v dolech už, tak už ten se nezavíral. Že? Mm-hmm. Takže některé postřehy mám z těch dob, ale musím říct, že já teda jsem měl dětství, který dneska v Svíceři nemůžu říct, že takový dětství já jich zajistím. Já jsem měl dětství teda i přes tyhle ty různé peripetie mých jakoby prarodičů a tak, tak jsem měl celkem šťastný. Já jsem si to nemůžu stěžovat. Mm-hmm. Dobře, Tomáši. Tomáši, mám na vás dotaz, jenom náhodou nesledoval jste nebo nezaregistroval jste teďkon, měli v 8 hlasovat o té důchodové reformě, aspoň odpoledne. To tam nějak Patrik Nacher nadhodila, schválili, že by to do 8 měli schválit. Nevíte, jak to dopadlo? To nevím, jak to dopadlo. Já jsem teda, protože jsem si to na vás přepnul, Já jsem tam poslouchal práci, nestihnul jsem váš začátek, já jsem tam poslouchal pana Babiše a jak měl vystoupení, asi ve 14:08. A ne, jako poslouchal jsem to přes rádio skoro celý den a musím říct teda, ty vystoupení, ty pětikolky mě úplně zvedaly z židle, protože jako státní rozpočet je 2 biliony 200 miliard a oni se dohadují o 19 miliardách. Ještě něco říkají, že to bude činit, když to bude 10 let, takže za 10 let to bude nějakých 600 miliard. Uhum. Já vůbec nevím, kde ty čísla oni berou. Každopádně, když bude takováhle inflace, jaká je, tak to klidně těch 600 miliard bude. Proč ne? Protože ta inflace je obrovská. To je jako, když by to bylo každý rok, takhle se to zvedalo, nebo za 2 roky o 100%, všechno o 100%, tak proč by to nemohlo být za 10 let o 600 miliard, že jo? To každý, když to taky spočítá, by to mohlo být, ale já tomu jako moc nevěřím, že takový čísla, co oni tam uvádí, budou v reálu úplně uskutečněny, že takový budou. Akorát prostě rozseštovávají důchodce a mladí lidi proti sobě a to je velice špatně, protože ty důchodci si to velice moc zaslouží, protože celý život makali jako barevný. Ano. A teďkom se bude jim říkat, že když byla inflace, takže na to nemají nárok a že budou brát dětem peníze, že nebudou moc jít do školky. Dokonce pan ministr Jurečka říkal svého času, že by měli mladí přispívat ze svého platu 1% důchodcům, protože už ten důchodový účet bude vybílený, takže by, ale to už si ho nepamatuje. To už si nepamatuje, když teďkom jde o to, že by se mělo těm důchodcům skrz tu inflaci přidat. To nezavinil nikdo jiný než ta inflace. Ty důchodci na to mají nárok. Ano. Takže jsem úplně ze své duše úplně přesvědčený o tom, že je prostě pokud ta inflace byla, jakože byla, tak není to navýšení, není to nic jiného, jenom dorovnání toho, ty inflace. Nic ano. Víc, nic mín. Dobře, Tomáši. Tak jo, tak to, díky moc, mějte se hezky a děkujeme taky za zavolání. Ne, naslyšenou. Tak Jirko, dám prostor tobě teďko. Já to vezmu od konce. Já si myslím, že stát už dávno měl zajistit takzvanou daňovou asignaci, tak aby poplatníci si sami zvolili účel jakoby svých daní, na co budou použitý. Aspoň teda jejich část, jo. Což bychom mohli tímto zdaní, který odvádíme my jako pracující, v podstatě podporovat důchodce.
jo, a zdravotně postižený a tak dále, tyhle ty ohrožené skupiny obyvatel v České republice. Takže to si myslím, že by bylo docela fajn, když už teda vláda se chová takhle asociálně a nepřemýšlí v podstatě o životu jako svých občanů, přemýšlí jenom na ty svoje vyžrané pupky, tak by aspoň tohleto trošku mohlo pomoci. Jo, jinak, co se týká toho schvalování, nevím teda, jak to dopadlo, ale o přestávce jsem narazil na jeden takový zvláštní příspěvek ekonoma Lukáše Kovandy, kde on v podstatě konstatoval fakt, nevím teda, jestli ze srandy, nebo jako myslí to opravdu vážně, že pokud by vláda zrušila dva státní svátky, tak by se tenhle 18-miliardovej jako průstřel mohl jako vyrovnat. Jo? Což mně přijde úplně scestný. Jo? Nemyslím si, že by jsme si měli rušit svátky, už tak jich máme málo oproti tomu slavnému západu, teda za kterým se hrneme, jo, aby to pak nakonec nedopadlo, že nám ještě zruší štědrý večer, jo, a svátky vánoční a já nevím, a pomalu Velikonoce a tak dále, že přijdeme o všechny tyhle ty svátky jenom kvůli tomu, abychom chodili do práce a mohli živit vládu a její snahy, jo, o kterých všichni víme, jaký jsou, že jo, jo, a rozhodně pro český nejsou. Tak jo, tak máme tady dalšího volajícího. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý, prosím vás, já jenom k tomu panu Martinu Dukatovi, jak špinil toho Volného. Já si myslím, že pan Volný dělá hodně tady pro tuhle republiku, jaké pouští videa a všechno, a neměli by se tak navzájem špinit, jo. Takže s tím nesouhlasím, pan Volný dělá to samé, má stejný zájem jako vy, takže neměl by ho špinit ten pan Martin Dukat, i když vám jako rádiu fandím, poslouchám až každý den, takže tohle to jsem chtěl akorát říct, jo, děkuju, naschledanou. Díky, naschle. Děkuju. Tak a já vezmu hned další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, haló, slyšíme se? Tak, neslyšíme, tak nevadí. Martin Dukát to, co říkal, tak říkal v souvislosti s volebními hlasy. On neříkal nic proti panu Volnému, nebo nevím, nezaregistroval jsem tam, že by tam bylo něco. No tak on to jakoby tak shrnul, použil ho jako příklad. Ano, tak, ano. Tam jde o to tříštění těch hlasů, no. Takže v tomhle tom smyslu. Tak. Jako to, aby jsme byli jednotná scéna, tak to je naprosto jasný. Že jo, jo, to už tady bavíme o tom přes dva roky, možná ještě díl, jo, prostě kdy opravdu je potřeba tu scénu ujednotit, jinak právě tím rozdělováním a zmenšováním do menších ještě podmnožin a já nevím, atomů, molekul, tak prostě v podstatě ta pětikolka podobný tyhle ty liberální dobroserové prostě tak hold jako vyhrávají nad náma. No. Přesně tak, protože se dokážou mezi sebou domluvit a spojit. Tak a máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání a poprosím vás, stlumte si rádio. Haló. Ano, slyšíme vás, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Zdravím vás. Čechy, Ústí nad Labem, moc vás zdravím. My vás také. Vás a všechny posluchače. Ale dneska vás velmi jako slabě slyším, takže já nevím, jestli vám budu rozumět a doufám, že vy mě ano tedy. No my vás slyšíme úplně skvěle, to je zajímavý, protože mě to tady ukazuje úplně až do červených těch mi to lítá, že to mám na maximu. Aha, a dneska jste opravdu jako úplně z konce světa, úplně někde, nevím, pomalu z jiný planety. Tak. Ale ne, nemyslím to, myslím jako fakt slabým hlasem, který vás slyším. Tak já zkusím přidat. Snad to půjde. No, já jsem chtěla vlastně, co jsem to chtěla? Ne, jak jste mluvil o
No, Petru Fialovi o jeho neziskovkách. Jen jsem tak, já jsem pak ty čísla už nestihla sledovat, ale když jsem si propočítala, tak vlastně on tak za jednu smlouvu měl, dejme tomu 450 tisíc, nebo v podstatě, když to zaokrouhlíme, tak 500 000, že jo? No, tam, to, tam tak lítají ty částky. Mhm. Tak tam přibližně plus minus. Ale když jsem poslouchala, co dal třeba i na tu stranu ODS, tak to taky nebyly takový přehršle. Nebyla to tak velká suma, jako když si promítnu, co on sám teda z toho načerpal. Jako. Mm-hmm. To je jenom takový postřeh a postřeh, jako to se z toho platí, co to se z toho platí, takový ty letáčky, jako jak pan Václav, senior Václav povídá, že si důchodci žijí dobře, takový ty... že je tam ten obličej toho pána, který je na dalších jiných letáčcích, kde mluví o rakovině a podobně, že jo? Hmm. Že je ten, ta fotografie vzaná z fotobanky, že jo? A není to skutečný člověk. A... Tak vlastně, jako na tohle to jde, nebo na co to, jako co to tisknou za letáčky? Ještě se tady mluvili, že to jde tady do Ústí, do, na univerzitu. Tak pro pána krále, co to jako znamená to... I jako se propaguje co vlastně? To se propaguje ta, nebo já jenom tak se snažím od, jako by dopídit, kam vlastně, jako k čemu smyslu plnýmu vůbec ty finance jako někam plynou. Nebo je to ta reklama v novinách, co jsem viděla, když tady Pávek, já mu pořád ještě říkám, když už je to dobře náš prezident. Náš prezident byl tady prosím, na univerzitě, na újepu pozván a hovořil se studenty a měl reklamu tady v našich ústeckých žít ústí a podobně. Aha. Tak na to se to dává, nebo na co vlastně? To. A tak by mě, já jsem škoda, že jsem trošku, jsem si říkal, že no, by tam stejně noc, tak povídá se studentama ty svý, nevím co vlastně. No. Já se vám přiznám, já jsem se nestačil podívat přímo, jestli mají vůbec nějaký webový stránky tyhle ty neziskovky do jejich výročních zpráv, tam by to měli mít správně napsané, protože jsem to nestihl dneska. Mně spíš šlo o ty čísla jako takový. Ale jak jsem říkal, bylo to na různý ty brožury, na knihy, na tiskoviny. Těžko říct, jako co přesně, ale myslím, že tam už podle názvu těch neziskovek, že to bude politická propagace, nic jiného. Ať už otevřená nebo skrytá, jo. Jestli ono z toho nebylo financovaný, to jak i náš pan prezident, já jsem si musím nadechnout, napsal také nějaké knihy, tak jestli vlastně na podporu tý, vlastně on už dělal si svoji volební kampaň 4 roky dozadu, no, že jo? Tak ne on sám, oni mu to pomáhali dělat i jiní média a podobně, že? No, jestli jako tam to taky vlastně ty peníze teda... Nevím, zkusím se na to podívat, jestli to najdu nějaký jejich výroční zprávy, jak říkám, tam by to měli mít zaznamenaný a můžeme si to probrat trošku dopodrobna, aby jsme se dopídili. Jo, tak to mě jenom tak, jako jsem nad tím popřemýšlela, tak mě ta otázka vytanula na mysli. No. Mm-hmm. A ještě teda jenom jsem se taky zarazila, tak nad tím, že vlastně byl článek o tom, že se Rusové můžou vzdát jaksi do zajetí a že na to existují webové stránky. Tak můžu říct, že teda po přečtení takového článku jsem taky, já jsem teda ročník 72, takže jsem si říkala, aha, ono už se do zajetí taky chodí přes webové stránky. Aha, tak to je zajímavý, o tom jsem ani nevěděl. Ne, to mě teda zaujalo, že prostě se tam můžete přihlásit. Mm-hmm. Prej vojáka můžou přihlásit i příbuzný. Mm-hmm. No já jsem myslela, jako, že do zajetí, že se bojuje. Tohle mi připadá, vůbec to nerozumím, nebo nějak mi prostě něco mi, moje buňky mi to nad tím trošku stojí, no, moje mozkový teda. Tak to nejste sama, nad tímhle zůstává rozum stát i mně.
Jako mě jo, teda přiznám se. Mě taky. Mě teda je na dalšíma věcma. Jo, a ještě se vás zeptám na poslední. Já jsem si totiž, já jsem začátek vašeho pořadu neslyšela, takže, a nenašla jsem článek, kde je vlastně, jak dopadl ten soud, co mělo teda Svobodný rádio a pan Kapal. Můžete mi jenom ve stručnosti úplně krátce říct, co vlastně je výsledkem? Tak byli nepravomocně odsouzeni na 8 měsíců s 5letým odkladem a odvolali se. A on o tom bude Vladimír mluvit v pondělním vysílání, takže když budete mít čas, určitě poslouchejte, on to tam dopodrobna bude určitě vysvětlovat. Takže... No... No, ale odvolali se, takže uvidíme. Ještě to neskončilo. Dobře. Já jenom takhle děkuju, že jsem děkuju. Já jsem viděla, že teda asi dobře to úplně dobře to nedopadlo, no. No. Uvidíme. No, tak uvidíme, no. Tak jo. Tak mu hlavně jako přeju prostě psychickou odolnost a sílu, vitalitu, no. Dobře. Ať ho to neničí, ať dál pokračujeme, pokud možno, no. Moc ráda vás poslouchám, opravdu moc ráda. Vůbec si nebudu představit, že byste třeba skončili. Ne, to rozhodně ne. To se nebojte, já teda, co já můžu za sebe říct? Já si taky strašně teda nevím, no. Prostě nevím, no. Prostě no. Musíme nějak, nevím. Ach. No a mimochodem ještě teda, když už poslední úplně k těm důchodcům, nebo já jsem taky invalidní důchodcům. A ono... Jako fakt s tím dělají kejkle mejkle. Úplně protizákonný, že jo, v podstatě. Ale jenom taková ukázka toho, že třeba, víte co, ono to opravdu staví prostě mladou generaci proti starší generaci. To je vidět už dlouhodobě. Ale já jsem třeba teď taky řešila, nebo na takový maličkosti, že se člověk rozmýšlí, třeba když se mluví, že pak můžou jít třeba do nějakého jakoby zařízení, mimochodem teda já ještě nemůžu jít jako do doma důchodců, ale můžu jít třeba, je tam třeba 10 lůžek, kde mají vlastně možnost vzít lidi, kteří jsou mladší, než je 65 let. No jo, jenomže víte co, oni tam opravdu ty platby jsou poměrně zcela hodně vysoký. Já nevím, kdo na to jakoby pak má, komu z toho důchodu zůstane do víco. Já když jsem si to propočítala, tak jako člověk si říká, no dobře, i když tam nějaká strava bude, i když ta je placená, samozřejmě musíte tam dát příspěvek na péči, který máte, ten si vezmou celý, vezmou si prostě 8400, plus si připočtete 4400, jste někde na 12 800, takže jsme u 13 tisíců, když to zaokrouhlíme, že jo, protože takový ty... Takže u 13 tisíců jste, no a on si člověk řekne, no jo, dobře, a co mi zbývá? Protože si pak musíte taky koupit ještě toaletní papír a zubní pastu a třeba zimní boty, protože prostě, protože vás, nevím, no bosky se chodí blbě, no. No je to špatný, no je to špatný. Jo, tak jenom taková ukázka toho, jak jako si myslí, že to ty lidi budou řešit, nebo dobře, prostě furt to jakoby seškrcovávat, uškrcovávat. Ale to je opravdu, to je cesta do pekel. Já neříkám, že rozhazování je tak, jako, no tak oni si rozhazují sami sobě, že jo. Jak si myslím politiky, no. No oni si rozhazují, no ale takhle prostě, kam to jdeme? Tak, no. To opravdu to prostě nevím, můžeme to takový... Já se omlouvám, já budu muset s váma pomalu hovor už ukončit, protože spolu mluvíme dlouho. Já se omlouvám ne, v pořádku. Děkuji za vyslyšení a děkuji, že s váma mohu hovořit a moc vás pozdravuji. My vás taky moc zdravíme, děkujeme za zavolání. A mějte pěkný večer. Naslyšenou, mějte se. Naslyšenou. Tak. Tak, Jirko, chceš nějak okomentovat? Já nevím, jestli mě ostatní slyší, když tam něco někdy vždycky prohodím do těch telefonátů. Nicméně, Fiala, co prodává, jo, v té svý trafice, tiskárně, nebo do jiný krávě, to je úplně jedno, jak to kdo pojmenuje, tak on prodává ty hodnoty. Jo, ano, hlavně. Ano, hodnotová politika, o tom jsme se tady bavili, no. Přesně ty evropský a demokratický hodnoty a on hlavně, kde je prodává,
tak jsou vysoké školy, protože na těch vysokých školách, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, tak vzniká určitá elita. Mm-hmm. Jo, kdy prostě tyhle ty lidi, kteří jsou pak vzdělaní, můžeme se bavit o kvalitě vzdělání a tak dále, ale to teď není předmětem, jo, tak prostě pak vytváří nějakou elitu, protože mají nějaký pracovní pozice. Jo, většinou nezastávají prostě pozici, já nevím, prodavače v Lidlu, jo, nebo kdekoliv jinde, ale jsou na nějakých postech a oni je potřebují těma dle hodnotama v podstatě nakazit a naprosto zmanipulovat. Ano. Tak, aby prostě byli poslušní systému a neodmítali a nepřemýšleli a tak dále. Jo. To je to hlavní, jo, co ten Fiala prodává. Je to přesně, Jirko, tak, jak říkáš, já naprosto s tím souhlasím. Já teďkon vezmu před SMS-kama poslední hovor. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dnes se nám telefony netrhnou, koukám. Dobrý večer, slyšíte mě? Ano, slyšíme vás, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, já vás zdravím, tady Eva Akinová. Já jsem jenom chtěla k tomu, jak jste říkal na začátku, že vás zajímalo, že už jste byl jako malé dítě, když byl komunismus. Jak to bylo v době komunismu? No tak já jsem asi o něco starší než vy. Já jsem měla 15, 14 nebo 15 let, když komunismus skončil. A musím vám říct, že toto mně přijde mnohem, mnohem horší, protože nám rodina jako příbuzní emigrovali a my jsme za nimi jezdili a já, když jsem si pouštěla pusu na špacír, tak nepřišel hned trest. Jak oni to teď dělají, že vlastně nechají lidi něco jakoby udělat, co se jim nelíbí, to ani není proti zákony. A potom je rovnou jakoby sklouhnou, potrestají. Tak to tak nebylo. Oni vlastně vždycky vás upozornili nejdřív, jestli mi rozumíte. Ano. Jakože řekli, hele, neměla bys toto, víš, jako bylo by lepší, kdybys to neříkala. Víte, takovým tónem, jako nerovnou trest, až když třeba člověk prostě dál dělal to, co chtěl, tak potom třeba přišly nějaký ty tresty. Ale toto mně skutečně přijde jako mnohem, mnohem horší a mnohem, mnohem, já bych to řekla, jako od nich fikanější. Zákeřnější. Prosím? Zákeřnější. Ano, zákeřnější. Ten způsob. No a jinak, teda musím říct, že mě taky trochu pan Martin naštval, protože ono skutečně, já se přiznám, že jsem byla volič SPD. Ale v posledních volbách jsem trochu byla zklamaná tím, že vlastně pan Tomio Kamura nevystoupil rázný proti tomu těm maskám, že říkal, že mu to nevadí, že on se dá, protože já jsem jich skutečně nemohla dýchat a mě to vadilo. A líbil se mi pan Volný a teda jsem mu ten hlas dala, ale víte, já jsem nevěřila, že by někdo ještě někdy volil Babiše nebo ODS. Já jsem myslela, že lidé už jsou dostatečně poučeni z Babišovy vlády v době covidu a zase z vlády ODS v době, kdy byl vlastně Kalousek a ten taky vlastně tvrdě, jak to říct, lidem utahoval opasky za tím, co oni si utráceli. Ano. Takže jsem myslela, že lidé tu paměť mají a nevěřila jsem tomu, že by vůbec bylo možné, že by získala pětikoalice tolik hlasů. To mě teda musím říct, šokovalo, ale skutečně bych neobviňovala ty voliče, protože to je další rozdělování. Když pan Martin Dukát bude tímto způsobem na ty voliče jakoby útočit, tak vlastně dojde pouze k dalšímu rozbíjení té alternativní scény, nebo jak to nazvat, a prostě oni se musí spojit. Tady není jiné východisko, než pokud prostě pan Okamura musí zapomenout na svoje ego, pan Reichl musí zapomenout na svoje ego, Aliance národních sil, promiň, to jestli mě slyšíte, ale vy prostě tam nemáte lidi, kteří by byli schopni přitáhnout velké množství voličů. Prostě musí zapnout svoje ego, na svoje ego a tady jde skutečně o zachování českého národa a musí se spojit. A samozřejmě by měli lidé vystoupit proti tomu té 5% hranici. To je skutečně podvod na lidi. Prostě každá strana, která získá dost hlasu, aby měla aspoň jednoho poslance, tak by ho měla mít. Jinak toto jako vůbec tak to nemá předtím, to nic předtím, společného. Ano, to předtím nebylo to, že může jít koalice nějaká společně do voleb. A co se týče vlastně těch hlasů volebních, tak čistě teďkon matematicky, bez emocí nějakých politických nebo toho, tak samozřejmě já to chápu, že pokud ty strany nejsou domluvený mezi sebou na nějaký ty koalici,
ze kterou by šli společně, tak potom těm malým nebo těm stranám, které mají vlastně málo hlasů, jo, třeba, že se nedostanou do té poslanecké sněmovny, tak jich je škoda. Čistě matematicky. Jo. A já si myslím, že Martin Dukát to myslel spíš jako takhle. No. Takže, ano, ale měli by se poučit ti vůdci, rozumíte? Ti vůdci by měli říct, ano, vidíme, pěti koalicí to vyšlo, my musíme zvolit stejnou taktiku. Ano, s tím s váma souhlasím. Ano, ano, naprosto, naprosto. Tak jo, já vás nechci zdržovat, kdyby ještě někdo chtěl konkrétně to říct. Tak já vám děkuju za pořád, přeju vám moc hezký večer, mějte se krásně. No a snad bude někdy lépe. Tak, no, doufejme. Mějte se hezky a děkujeme taky moc za zavolání. Pěkný večer vám přeji. Naslyšenou. Tak, Jirko, máš slovo, jestli chceš okomentovat. Ne, klidně, jakoby můžem řešit další. Tak já, tak já přejdu na ty SMSky teďkon, aby se na ně taky dostalo, protože dneska teda volají lidi a velice, velice hodně. Takže ten mladý člověk s ostřejším názorem na komunismus, který tady nikdy nebyl, neví, o čem mluví. Je to takový zbytečně zlý pohled. Já jsem ročník, který prožil většinu života v předlistopadové době a mohu zodpovědně říci, měli jsme hezké a klidné foglarovské dětství, dosáhli jsme podle svých dispozic přiměřené vzdělání, kvalifikaci vyučení. Jsme zodpovědní, kvalifikovaní a pracovití a poctiví občané, kteří mají kladný vztah k zemi, ve které jsme se narodili a kterou si budeme hájit a tak dále. Nové generace jsou jiné, je to zřejmé. Mnohé jim chybí a jen si přeji, aby nepodléhali falešným ideologiím, pardon, mě zaskočilo, a vážili si zdraví a života. Není totiž dlouhý a ty zlé pohledy jim samotným klidu nepřidají. Děti, buďme rádi, že tady není válka a přemýšlejme dříve, než vyslovíme nějaký unáhlený postoj. Pěkný večer, Ariana K., Severní Morava. Takže to bylo od paní Mariany K. ze Severní Moravy. Já můžu jenom teda taky jako z toho dětství teda říct, že jako dítě, tak mně se líbily pionýrský tábory. Jo? Sice měli ten název pionýrský, ale v podstatě politikou nás tam nekonfrontovali. Byl to tábor. Jo? Byl to tábor, který trval 3 neděle, docela dost dlouho. A byli pěkný. Takže třeba toto. No. Tak já se budu opakovat. Já samozřejmě jsem říkal, že jsem ten systém, jo, socialistický nějakým způsobem extra neprožil, takže nemůžu ho hodnotit, jo, takže jo, já jako to respektuju, samozřejmě, jo, pakliže někdo má takovýhle názor, tak OK, já s tím jako vůbec žádný problém nemám, jo, rád se nechám poučit, jako, jo, o nic nejde v podstatě, jo, můžeme se pak o tom věcně i pobavit, jo, samozřejmě, což pak prostřednictvím soudu taková věcná debata třeba dopadá špatně. Ano. Ale prostě myslím si, že každý má na to prostě prostor a právo. No, toho jsme tady. Tak, mám tady další zprávu. Dobrý večer, pane Chytro. Mám dotaz ohledně holandských farmářů, kteří měli mít minulý rok začátkem prosince prvopočáteční soud s jejich vládou ohledně zemědělských restrikcí. Víte něco o výsledku tohoto soudu? Děkuji za odpověď, Marek Štěpán Binovec. Tak já vás zklamu, já o tomto nevím. Já ani nevím, že ten soud měli, ale děkuji za tuhle SMSku, protože se podívám po zahraničních serverech a dáme, když tak samozřejmě, vědět. Tak. Máme poslední 3 minuty zhruba do konce vysílání, takže vážení posluchači, už prosím nevolejte, protože další telefonát nezvládneme, nestihneme časově, já musím v 9 hodin předat vysílání dalšímu studiu. Nicméně já vám chci moc poděkovat za váš dneska obrovský, ohromný zájem a za množství telefonátů. Mnoho z nich jsem nestačil vůbec dneska brát. Taky vám chci moc poděkovat za podporu celému Svobodnému rádiu.
a za podporu i Vladimíru Kapalovi, který byl dneska u soudu, protože ta podpora je opravdu velice důležitá a nezbývá, než aby my lidé jsme se podporovali navzájem. Já vám přeji všem všechno dobré a budu se s vámi těšit ve středu u zpráv opět naslyšenou. A Jirko, teď předávám slovo poslední tobě. Tak já bych teda touto cestou taky rád poděkoval všem posluchačům za podporu. Chtěl bych poděkovat všem posluchačům i za jejich názory, ať jsou třeba jo, z mýho úhlu pohledu třeba pozitivní nebo negativní nebo neutrální, to je úplně jedno. Važte si svobody, važte si zdroje pro čerpání informací, protože se může brzo stát, že i tenhle ten zdroj prostě nějakým způsobem zmizí. Jo, ne teda díky nám, ale samozřejmě díky systému, který prostě najíždí na nějaký svůj informační antivirus a myslím si, že jsme teprve v začátcích tohodle, co se všechno ještě teprve bude dít. Je určitě velice důležitý, udržte si kontakty, hlavně mezi známými a tak dále, protože si myslím, že díky omezování a těmhle honům na čarodejnice, tak těch kontaktů bude míň a míň. Jo, prostě je to tak, je to smutný a myslím si, že v brzký době spousta lidí radši se přestane vůbec vyjadřovat, podporovat nějaký demonstrace, který teda mimochodem, že o nás čeká za týden, jestli to tak vychází. Ano. Jo, a tak dále. Myslím si, že to bude prostě mít takovou agresivní prostě politiku vládní, která nás bude chtít odstavit, v podstatě zlikvidovat, zadupat do země, tak abychom nesměli vůbec nad ničím přemýšlet a stali jsme se robotama. Takže já vám všem moc děkuju, přeju vám krásný večer a hezký víkend a brzy se uslyšíme. Tak díky, Jirko, vážení a milí posluchači, to je od nás pro dnešek vše. My se...